Režiséři Jan Kadár a Elmar Kloss přivezli ze Spojených států jednu z nejvyšších filmových cen světa, zlatou sošku Oscara za film Obchod na korze. Přiletěla s nimi také polská herečka Ida Kamińska, představitelka hlavní role. Na letišti je kromě filmových pracovníků a novinářů uvítal slovenský herec Josef Kroner, který ve filmu vytvořil postavu Tony Brtka. V pyžamu Jana Kadára celou cestu z Hollywoodu odpočíval slavný zlatý Oscar.